Hradčanské náměstí přivítalo už po 16. tříkrálový průvod. Z balkónu svého paláce ho pozdravil a všem účastníkům i požehnal pražský arcibiskup Dominik Duka. Modlitba a požehnání má doprovázet naše koledníky na jejich pouti hlavním městem. Nezapomeňte na ně a můžeme obdivovat jejich odvahu a statečnost, že i v této zimě jsou ochotni se na tuto službu vydat. Kašpar, Melichar a Baltazar se vydali směrem k Loretánskému náměstí, kde se poklonili malému Ježíškovi a předali mu zlato, kadidlo a mirhu. Dar, který já ti přináším, je zlaté kadidlo. Jeho voní vím, až stoupá až k trůnu nebeského Otce, jako modlitba spravedlivého. Svými dárky, kterými budou obdarovány děti v Tomajorově nemocnici, přispěli i přihlížející z tradičního průvodu. Lidi nemají tolik peněz a ty odpovědi od lidí kolikrát nejsou tak dobře, ale pan Bůh zaplatí za každá koruna. Přispěli jste na sbírku? Přijeli hned z kraje při východu. A jak se vám to líbilo dneska? Moc, bylo to roztomilý, bylo to krásný.